Tak přesně jste přesně problém a hůře taky. No, ale to si pamatuju, v tom si vím, že teďka zase pravo Romeo Rem. Why do you serve it so hard? That's good. No, hop. Hezky. Já! Drž! Ještě tam má? Jo, on není dole. Hop! Teď to šlo asi dost trochu. Utíkej. Až nahoru, utíkej nahoru. Hone, až nahoru. Až nahoru, hone. Zabr, rychle. Dobrý.